Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska jsem se rozhodla zapátrat tak trochu v minulosti YouTube. Kdo nezná Akinátora, tak je to takovej džin z lahve, který dokáže uhádnout naprosto kteroukoliv postavu, na kterou myslíte. Ať už myslíte sebe, někoho z filmu, nějakýho herce, nebo vašeho domácího mazlíčka. Kdybychom se mrkli společně na nějaké postavy z Harryho Pottera a aby nepodváděl Akinátor, protože si myslím, že nejspíš mě odposlouchává, co říkám, tak vám vždycky napíšu tady postavu, na kterou myslím a kterou hádáme právě přes Akinátora. Asi podle toho, jak dneska vypadám, tak je jasný, která první postava to bude. Akinátor teda vypadá takto, takže dáme play. Neměla jsem absolutně dneska žádnou barvu, tak jsem si říkala, že by to chtělo trošku přikořenit. Ano, vypadám jako velké, růžové. Přesně tak. A nebo taky Umbridgeová. Very good friends. Je tvoje postava reálná? Bohužel není. Dneska mu tady nějak pomalu. Chlapče, šup, šup, šup. Nemáme na to celý den. Je tvoje postava z Japonska? Určitě není. Tady asi někdo hádal přede mnou anime. Je tvoje postava chlap? Není. Zatím za mě ne. Je tvoje postava youtuber? Není. Má tvoje postava dvě oči? No, já si myslím, že ano. Je z hororové hry? Ne. Je tvoje postava zvíře? To taky není. Žije ve Francii? Ne. Má bráchu? Ne. Je jedináček. Je ze hry? Není. Je to Disney princezna? Není. Ale je to hodně zvláštní tady ta otázka, protože já mám zrovna na sobě tričko, které je z popelky. Hele, hele, to se mi nelíbí, že by tady na mě někdo koukal. Kde jsou ty kamery? Má tvoje postava magické schopnosti? Dalo by se to tak říct? Asi ano. Ano má. Chodí tvoje postava do školy? Ano. Ty krásko, to není možný. Ano. Je stria? Není. Chodí do Braspáru? Ano. Ano, patřila do Brumbálovy armády. Ano, je blondětá. Opravdu? Máme tam Lenku Láskorádovou. Ano. Vyhrál si. Ta se hádala 70 000krát 808krát. Wow, tak to se ani nedivím, že ji uhádnu. Další postavu, kterou si dáme. Koho byste teďko řekli? Schválně, napište mi dolů do komentářů, koho byste teďko dali. Dáme si... Už vím. Tady vám zase vyskočí. Ano, je to chlapec. Je to čaroděj. Ano. Nosí brejle. Ne, 100% si myslí, že to Harry Potter, ale on to není Harry Potter. Má vlastní palác. Nemá. Je blondětej? Není. Nezbírá věci. Sekryš, zase kouká na mě, je to student? Ano. Má červený vlasy? Ano. Roustí všechny ostatní? Ne. Takže teďkon jede na dvojčata Weasleyovi? Ne. Nezabíjí žádný ruský vojáky? Není to reálná postava? Ano. Děkuju, Akinátore, že jsi to uhádnul. A tady mu to trvalo chvilku teda. Takže máme Rona Weasleyho. A teďkon bych mu ale měla rád něco hodně, ale hodně těžkýho. Zkusíme tohle. A tady to 100% neuhádne, já to vím. Je to žena? Není. Není to Bad Guys. Hraje v Harry Potterovi? Ano. Nosí brýle? Ne. Má červený vlasy? Ne. Je to student? Není. Není to bubeník. Hraje na nějaký nástroj? Těžko říct, já nevím. Možná. Nevím, netuším. Je to profesor? Není to profesor. Prezident? Není to žádný prezident. Má tmavý vlasy? Ano, podle filmu má. Je tvoje postava v Azkabanu? Hahaha. Není. Nosí brýle? Nenosí, už se ptal. Je tvoje postava real? Není. Už se ptal. Je tvoje postava učitel? Není. Už má 22. kolo. Není to čaroděj. Ano, je z Harryho Pottera. Ano, mluví. Ano. Ne. Porazili jsme Akinátora. Takže není to. Není. Není to prostě dobrý. Má tvoje postava kočku? Nemá. Má dvě nohy? Nemá. Je to dobrá postava? Ano. Není to zlo? Je to barbar? Trošku jo. Tak jo, tak na podruhého teda uhádnul. Máme tady Firenze, ale nešlo mu to. Dobře, dobře. A ten se hádal hodně málo, jenom 2978krát. To se docela divím, ale vybral jsem dost dobrou postavu, abychom porazili Akinátora, což je skvělý. Další postavu, kterou si dáme, tak
vzhledem k tomu, jak dneska vypadám, tak to je další postava. Je to student? Není. Je špatná? Ano. Hraje v Harry Potterovi? Má vlasy. Je to female? Ano, je. Já jsem chtěla dát, že ne, jo, ale to nejde. Ano. Oblíká se do černého? Ne. Minister Magic? Jo, bohužel. Takže tuhle tu potvoru dokázal uhádnout během chviličky. Ano, je to Dolores Umbridge. A ta byla hádaná, tyjo, 25 tisíckrát, 38krát. Tak to je hodně. A další postavu, kterou si dáme, taky tady. Tady takhle ji vidíte za mnou a tu si dneska teda dáme taky. Hraje v Harry Potterovi, ano, teď už se mě bude ptát vždycky. Ano, je to žena, nepatří do Golden Tria, i když by se tak dalo říct. Ne, nestuduje práva. Je to dobrá postava? Není to člověk? Není to učitel? Ne, pořád mi to tam cpe anime. Nebyla ve vězení? Je mladší než ty? Ano. Ne. Nosí v oblečení? Nenosí v oblečení. Nemá čtyři nohy. Je nahá? No, dalo by se to tak říct. Je to had? Není to had. Jo, tak. Je bílá? Ne, nemluví. Ano, je to sova. Potvorák jeden to uhádnul. Tak tu máme i Hedviku. A dáme si tady tu postavu. Tady vidíte zase. Kdo to dneska bude, jako poslední v tomto videu, bude to ano, hraje v Harry Potterovi, není to teenager, má vlasy, no samozřejmě, že má vlasy, není to žena, je to profesor, není to vlkodlak, má dlouhou bratku, nemá, má black cape, takže už to ví, to je parchant, ale máme tady teda Severuse Snape, kterého uhádnul během chviličky, jak jinak, ano, ten se taky hádal 103 tisíckrát, 80krát. Wow, tak to je hodně dobrý. Máme to teda za sebou. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že třeba neznáte Akinátora, je to normálně akinator.com, takže se určitě můžete mrknout, můžete ho třeba porazit, můžete tam hádat úplně naprosto cokoliv. Viděli jste na začátku, že tam můžete hádat zvířata, můžete tam hádat věci a nebo postavy. Tak mi tak napadá, že já jsem nezadala, že budu hádat zvíře a vyjela mi Hedvika. To je dost zvláštní. Moc krát děkuji, že jste se dneska dívali na video. Já doufám, že se vám líbilo, protože to bylo takový trošku návrat do minulosti, ale já jsem si to chtěla tak jednou zkusit, tak jsem tohleto video natočila. Moc krát děkuji, budu se na vás těšit u dalšího videa a jestli mi ještě neodebíráte, můžete hodit i odběr. Mějte se moc krásně a ahoj!